Takže čaute lidi, já bych vás přivítal u nové série z hry For Story. Takže zrovna si chci vytvořit nového bojovníka, no vlasy, takže já jsem Make a doufám, že se vám to bude líbit a tato série, protože For Story je něco jako World of Warcraft, jenomže v češtině. Teď kdo máme být? Kouzelník, kněz, zaříkávač, bojovník, stínový běžec, stínový běžec, nebo lukostřelec. No, asi budeme ten bojovník. Takže a jak si ho pojmeme, Veriny nebo člověk? Budeme, to je náš obřík. Já musím trochu změnit image, to je trapný. Trapný. Fuj. Jak mu dáme tady to je pěkný. Jak mu dáme barvu vlasu? To nejde otáčet. Barvu vlasu mu dáme fialovou, tady teď cool. Ne, tady to je hnusná. Ne. Tady to je pěkná. Budeme chlap. A budeme se jmenovat Make. Tvoří. Ne. Make play. Make play. Makes. Pojď se na Makes. Musím se, aby to bylo cool. Makes. Makes play. Tak dáme si velký play. Makes. Makes play. Vytvořit. Ej. Dáváme začít hru. Jo, to už mám i postavený, ale za ty hrát nebudu, to už mám rozehraný, ale chci to zahrát s vámi. Od začátku byste věděli tak jako o co jde. Trénink, to bychom si dát vlastně jakoby i mohli, jelikož nikam nechvátáme. Jasně, akceptováno, problém. Takže jdeme. Mezitím si dáme nějaký máme pevný útok, takže si dáme toto, to třeba úplně na prd. Pak si dáme, tady to je hodně dobrý, to je nám vlastně jako tady to k ničemu, ale budíš, to je hodně dobrý, to jak stáč, toto ujde, no a stavy si ještě dáme, což je toto a toto. No, to je takový základ, když chcete mít jednu oboručně nebo sekeru. Oboručně meč nebo sekeru. A i tohle, ale to je jakoby, dá se říct si na prd. Takže teď dostaneme meč. Tak, spojíme toto, vyzvedneme si plášť. Jdeme dom a dáme toto a toto. Čem. Když jsem lukostřelec, a jsem bojovník, tyhle. Aha. Kde jsou tvoje čepy? Čepy čárny. Jinak doufám, že se vám ta série bude líbit a že mi za ní dáte spoustu lajků, odběrů a tak dále. Teď to odevzdáme bohyni Eteris. Jo, tam už bude konečně boj. Takže si dáme meč a plášť. Muhaha, ty vole, jsem drsnej. Jo. Teď to hodně pěknější, ty vole. Ale zase je to slabý, no. Já chci mít dvojručku, protože to má lepší schopnosti, než kdybych měl jednoručný meč. A útok, pak to, jo. Tak teď mu dáme pěkně. Teď do háje. Teď taky do háje a teď mu to jdeme dát. Ne. Já jsem hloupej. Jsem si zapomněl dát to nejhlavnější. Vyvolaný Bernit. To ten nám udělá. To jsme se docela jako v pohodě. Více protivníků. To pro nás nebude problém. Hele, a teď sledujte. Já jsem netrefil. Nic, tak jak mu dám.
dáme můj Romoparkův hněv. No, on se kdy meč to nedává. Teď použijem, protože ho, no ne, ráno ho nedáme. O, ty krásu. Proto tady to strašně nerad používám. Ale zase je to dobrý, když nějaký protivník má třeba 500 HP, vybíráte 300, mu to dáte, sejmete ho a zase budete omráčený, takže to má jakoby i docela nevýhodu. Chlapcí! Má se tady tak trošku víc chlapcí. Použijem toto chlapcí. To není dobré. Tlaková vlna. Použijem zase toto, sejmeme. Nemají šanci. To jsem se ještě nedal ty stavy. Blesk a je po nich, yeah. Teď jsem se ještě nedostal, nemá šanci. Bosík. Ničitel, nemá šanci. Mám skořist, aha, žádná není, no. Za zkoušku to stálo. Takže odevzdáme a jdeme dál za Pentatron. To je, myslím si, že bůh blesků. Tak. Sedneme si na koně a jiným. Ne, to je stín, bůh noci. To má jako boha stínoví běžci, jelikož jsou mít zneviditelní. No a my jako bojovníci máme takovou schopnost, že nemůžeme vidět. Takže bojovník je vlastně jakoby nejlepší, dávají plošný damage. Jdeme dál. To je tady to. To je 6. smysl a to máte napsaný dole vysvětlení. No, tvé smysly ti prozradí všechny neviditelné soupeře v tvém okolí. No, okolí. Teď to je bůh hromu, to je, myslím, že kouzelníka bůh. Jo. A formule trinklina. Jo, teď se dá si vylepšovat, si myslím. Nebo co? Ježiši, to je trapný. No, to si bere. A stej dál. Závěr. Romopark, tak. A teď jdeme k našemu bohu války. No, vlastně bůh ohně, no. A to je náš bůh, protože jakož máme bojový hřev a Romoparkův hněv. Což je on. Se mi zdá, že má Porklův meč. Aha, má Porklův meč. Chtěl bych s ním postupit. Tak se to si vezmeme. Takže to si bereme a jdeme mu to odevzat. Co se tak oltáři bude? Rikamis, to si myslím, že je kněze v ohýně, ale nejsem si tak jistý. No, uvidí se. No to tam mám napsaný, já to jen tak typuju. Co si tak pamatuju? Ne, jo. Snad jo. Oživování, jo. Ty budou muset zemřít, ne. Nesláš mi, že musím zemřít, to je tenhle, nemusím slézt. Teď to je co? Aha, zvýší tu rychlost. Sléz. Až jak zemřeme, tak se budeme moc znovu, že budeme mít procenta. Když budeme mít 100%, tak budeme mít háka, budeme se jim mít trefovat do přátel. No. Až k tomu to strašně dlouho trvá, když se to zaběhne. A teď si myslím, že bůh větru, to nevím. A má pěkný brnění, teda komu se můžu dát. To je teď ten hustý meč. Teď se musí vyrábět tyhle zdávání, nevím za co. A já vím, že je strašně drahý. Ty Kongra, Ardir, Hysid, Gebra. To jsou zámky. Ty vlastní si myslím, že ilumináti, to jsou klany. Pak ještě nějaký smrtědi. No a vlastně to se může podívat. Tady, tady. Jo, to asi ono. Terraterium. Jo. Zámek Hysid mají taky novej. Ilumináti ztratili Hysid. To jsou, no jsem říkal, žoldnéři. Teda žoldnéři, to jsou naši. Tady to je, no, Erion, to jsou zlí, my jsme lojorani, my proti sobě bojujeme smrtědi.
To je docela dost hodně dobrý klán. A ten zámek Tyko jim vlastně už jakoby vypatří. Jsou vlastně už jako přepastově. Au. Nemá šanci. Nemá šanci. Dá je míč, to je místo. To bylo jako lehký, jo. Dá něco, to nic. Jdeme dál. Celkem easy, musím říct. A jako... Co? Teď jako tady co? Jo, aha, tam tudy. Jak se říkám, ty blbosti, tak... Ježiši, to se tak leknu. Aha. Tak už bychom mohli jako do benži, nebo do čase prostoru. A to až bude asi level 20 nebo kolik. Což jako moc není, prostě se levely dávají docela rychle. Zvláště když jste bojovník. No. Docela easy. Aha. Hej, počkejte, ten jak je z toho, z Dungeonu Z-Seedu. Na konci, to je takový boss. No, už to tomu dáš ten boss, no, nevím. Ale je docela easy. Si ho dá to úplně v pohodě. Jo. Takže můžeme, teď už to potřebuji. No to je jako, jo, teď už je konec. Tímto jsme skončili výcvik a začneme hrát jakoby v tom světě. Tady to bylo jakoby na Olymp, kde jsou všichni bohové. Skip, to nás nezajímá. Ježiši, to byl v vojenském okrsku. Dívejte se, to byl legovat jak nevím co. Co tam je? Tyhle tady jich je zase. S krypanem, osvědčení a registrace, no proto za to mají. Takže Black Rebels. Každopádně se tu musíme teď dostat rychle pryč, protože takhle nevím, jestli by se to dalo hrát. Ale vlastně nějaké mám. Teď jdeme do toho, do Goru si splnit úkoly. Questy. A tady ta série, myslím, že bude hodně nová, jelikož to chci dotáhnout dá se říct výjimečně do levelu 90. Protože level 90 jsem ještě nedal, protože mě to vždycky přestalo bavit. Ten kouzelník, nebo jo, kouzelník. No, tak určitě mám si sedmičku. A třetí, jdeme to nejlepší. Jo, to je sexy. Jasně. Mám si Valorana. Rád nechápu, když si dáme jako pro Valorana, když tady máme Darionský oblečení. Jako tady to je Darionka, tady to je Valorianka. Tak to jsem jako moc nepochopil. Už to musí být za tyhle. A piju meč. Takže to si dáme autoquest. Autoquest a dáme si takhle. Takže, co bych vám povídal? A pokračujeme. Dneska bychom mohli dát takový level 12. To už nahráváme 15 minut. To je docela dost. No tak dneska dáme tak půl hodky. A videa by měly vycházet pravidelně. No, měly by. Uvidíme, jak to bude. To je proč jde tak k tomu maličku, proč jde tady k tomu. Celá ta inteligence. A jak ty videa budou kratší. Protože by se to strašně uploadovalo a... No. Dál. Teď jdeme ještě na pil v mečík.
aby jsme dostali nějaký expy. Lotka 10, trapný jméno, máme lepší. Tak už to psí král, ty. Já si musím zabavit co dosud bylo napsanýho. Nechutně to zapáchá, ale aspoň nebyl meč poškozen. Pěkný. Taška na tašku. Pěkný. To je takový fajec. By mě zajímalo, proč jsem ta tečka. Prostě těch vajíček. Taky nevím. Nebo splníme tady ty úkoly v tom gólu a půjdeme. A pak už to ukončíme. To určitě. A jo, dáme si. Ne, neblbě. Tohle chci. Tohle to chcem určitě to. Chcem určitě tady to. A to až od 12, když chce tohle. K ničemu. Ping. Pryč. A tohle. Můžeme, jo. Tak. Dáme si tohle a jdeme na ně. Sledujte se na vodou, ta nejlepší dává úplně. Můžete se takhle za první nahánět. Co dělá 90, čemu to bude, to je tady expit. Ale tak co dělá? Dává takový plošný damage, což nedává žádný z nich. Plošný damage dávají jenom ty bojovníci takhle, pak ještě tady s tím, že omráčí, budeme to ubírat. Jinak každý útok může útočit jenom na jednoho. A pak, když bude nějaký level 24, si může dát plošně, že bude ubírat všem okolo. Ale my to máme už takhle ze začátku, což je úplně krásná výhoda. To je krásný SP expit. Co to je? Co to? Slyšeli jste to? Asi sousedíte zase tady něco vymýšlej. 1, 2, 3, 4. Bang, klesnou to. Jo, to tady se expí úplně krásně. S lukostřice nebo kouzelníkem, třeba jsme to dělali dvakrát díl. Tak se pak krásně pozbíráme kořist a jdeme to odevzdat. Také krásně. No. Teď tady myslím, že je předposlední úkol. Pak půjdeme na Moraje, to jsou takový hrbatý s kladivem. A pak už by měl být konec. Marové se změnily. Super. Závěr. No a závěr ještě zkouška. Má to tam být celý. Ještě ten skrček. A jdeme. Takže mezi tím, co tam dojede, zatím o kanálu zase Maxplay. Na Maxplay by měli hrát 2 hráči, já, Make a ještě jeden. To bychom se střídali, každý by měl hrát něco jiného. Já bych hrál For Story a Terrarii bychom si zahráli spolu. A možná i Minecraft, ale tu už asi ne, protože tu už docela vyšlo z módy. Tak, vidíte, to musíme nějaký hodně velký level. 28? Ne, tak beru zpátky to malý level. A nechápu, co tady chcete. To mi to vždycky dokáže strašně naštvat, že třeba 90. Jdu do té D10. Od 10 až 20 je. To prostě nepochopím. To je strašný. To mi dokáže rozlobit. Tak jo, chtěl jsem říct nasrát, ale to je v pohodě, se teď dáme. Cílový luk, jako má cenu. Moc velkou ne. Jdeme na Marka, protože to je vlastně jako, no, jakoby boss. A toho musíme sejmout, protože potřebujeme jeho palici. Kde si myslím, že je taky docela něco vtipného napsáno.
To si v tvoje budoucnu jednou koupíme. To je prostě luxusní sekera. Má tam 2 gemy luxusní magie. Vezmeme si palec. Akorát takový divný, no. Taková čárka jenom. No takže je ta sekera, to je vlastně jakoby elektrická pila, kterou dáváte obrovský damage. Abych vám pak mohl ještě ukázat to, co si můžeme vyrobit. Za vody úspěchu, to je, když zabijeme toho Dariona. Protějška. A za 80 bodů si můžeme koupit světovodu, za kterou má 1 světovodu, až budeme mít 4 světovody, tak si budeme moct vyrobit brnění PvP. To je úplně vlastně to nejlepší brnění, co tady je. Víte, jak jsme byli teďto na tom Olympu, na tom tréninku, tak jak jsme měli jako to hustý brnění. To bylo Luma Park, to bylo jedno to PvP, i ten štít a meč, úplně co jsme měli bylo PvP. Ale jelikož to byl jenom trénink, tak nám to nezůstalo. No. To už zahráváme 21 minuty. Doufám, že to stihnu do té půlhodky. Protože půl hodiny to bude max nahrávání. Už to skoro máme. Jak machruje, ne? Ej, počkej. To je ten z toho kladu, co mají sít. Jo, tak s tím bych si moc nezačínal. A když nemá ani zase tak moc dobrý brnění. No, dá se říct, že skoro vlastně nic ospě nemá. No, akorát tady ty bědami plus 16, ale to se teď dá koupit úplně za nic. Vlastně jakoby, myslím, že 200 stříbel nebo kolik. Což jako není moc. Akorát jsem musel snížit na menší level. Toho vyšlo tak maximálně na 1,5 gold. Hej, my už to máme, to se dělá furt ještě. Tady nosíme zvadlé bylinky, no, paráda, tak a jeden. No. Takže mezi tím, než tam dojede, my jsme si mohli dát nějaké schopnosti, no. Helmu si dáme pryč, tak jsme hezčí. Jen jeden prsten. Souzlí. Jsme to dostali. To je nechutné, na té palici je krev a kusy kůže. Můžeme si dát něco nového? 8H, můžeme. Ráda. To chci obráceně. Já chci 18, 18, protože když budeme tady to, tak už budeme moct chodit do druhé bitvy, kde se dostává obrovský item. Obrovský strašně moc item, který se nějaký prodávají třeba za 20 stříbra jedno. Sice mají hodně hápka, asi 20 000, ale zase za to stojí. Ježiši, to je strašně to překlikávání. Vážný brgau. To seš ty. Tenhle úkol nebude jednoduchý. Hej, to je 36 expo. Chod do kanionu. A teď dostaneme 3000 expů. Takový kus, no, to jo. Ale v větší level to nedá skoro nic. Takže, já bych to tímto ukončil, doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, dejte like, odběr, případně nějaký pěkný komentář, no, když taky nějaký negativní, a to doufám, že ne. Takže děkuji za shlédnutí a čaute.